Rozmohl se nám tu takový nešvar. Neplatit. Začal to Datel, pokračovalo to k Čekymu, ale k Čeky, už má kcpláchnutý svůj účet u Socky. Vzal si na to prej půjčku. Skvělý. Místo zažádání o splátky a zastavení penále si vezmu půjčku a budu ty penále platit jinak. V pohodě, dobrý, to je normální přece. Nevadí, to nevadí ničemu. Datel dostal obrovský vstřícný, řekl bych, nástřel od soudu. Plať měsíčně pár korun, budeš posílat po nějakou dobu, pak ti spláchneme zbytek dluhu. Frajer, honí machry na sociálních sítích, absolutně prostě bez nějakého svědomí, bez nějakého sociálního přístupu, bez nějakého normálního jednání, bez nějakého vděku, honí machry. Vynechám úplně to, že cpe lidi do sáskovek, takže ještě jako víc jednání bez svědomí, bez skrupulí, prostě nazdar, hlavně nahrabat peníze a hláška. Ale to mají kamarádi a já jsem to dělala zadarmo. Druhá hláška. Všechny peníze inkasuje moje přítelkyně a všecko platí moje přítelkyně. A soudu došla trpělivost. A velmi dobrý vyjádření na tohle toto má Mikýř. Vzhledem k tomu, že já jsem rozhodnutý nemluvit úplně sprostě dneska, jenom trochu, tak Mikýř to pěkně prosím zvládne za mě, pevně v to doufám. Co jsem vůbec já třeba ale nevěděl, že jsem tam nějakou tu splátku, která ještě nebyla navíc regulérní, a jenom jsem tam, prostě jako, hele, myslím, že Datel měl nastavený 4,5 tisíce měsíčně. Jednou poslal trojku, pak nic, pak litra, pak nic, pak dvojku, a pak se diví, že soudu dojde trpělivost. Tak to za něho ještě navíc posílala maminka. Datle, ty seš taková s***ná krysa. Až to hezky není. Ty seš normální k***l, vole. OK, toliko k nadávkám. Pojďme na Mikýře. První téma dne. Prásk. Kauza na pozadí našeho nejoblíbenějšího insolvencera dostává na obrátkách. Jdeme se vrátit zpátky do minulosti. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak Martin Vojáček psal soudu s nespokojeností s průběhem insolvence Marka Valáška. Vážená paní soudkyně, rád bych vám tímto dopisem vyjádřil míru znepokojení nad tím, jakým způsobem probíhá insolvenční řízení s Markem Baláškem, narozeném 15.4.1998. Veřejnost má to této kauzy, díky médiím... Do této kauzy, ne? Tak Mikýři, no tak. Vhled. Ale až mě někdo budete peskovat, že já slovíčkařím, tak se podívejte na Mikýře. Jo? Úplně si nejsem jistý, jestli je čeština, ale možná víme, co myslel. Z médií se dozvídám, že Valášek aktuálně nekomunikuje s insolvenčním správcem. Jeho soupis darů, který byl soudu zaslán tento podzim, snad nemůže na někoho působit jinak než nějaký velký vtip. Valášek argumentuje tím, že si dělá rekvalifikační kurz, přitom kdyby své odlužení splácel se své živnosti, poznámka činnost influencera, splnil by tím podmínku, aby vyvinul během odlužení maximální snahu své závazky uhradit. Na sociálních sítích se prezentuje tím, jak žije v luxusu, dokáže si 10x ročně dopřát zahraniční výlet, ale poté žádá o odlužení s tím, že není schopen své závazky plnit. Důvodně se domnívám, že své reálné příjmy nepřiznává, aby na odlužení zbytečně nepřeplatil, a soudu prezentuje, že pracuje na plný úvazek za minimální mzdu. Jan Vojáček napsal soudu tuhle tu stížnost. A nyní se stalo něco neuvěřitelného. Soud naše požadavky vyslechl a... Jak naše požadavky? A mám to chápat tak, že Mikýř je v tom nějakým způsobem zainteresován v tomhletom? Nebo... Jako naše... Rozumíš, to je taková, jako takový drobný slovíčko, když už budeme slovíčkaři, tak naše znamená naše, ne jeho, nebo tak, naše. Rozhodl samosoudkyní Judrou Naděždou Křivánkovou v insolvenční věci, že ruší oddlužení a zastavuje řízení. Je to naprosto krásný. Což znamená, že Datel teďka bude mít asi 15 dní na odvolání, pokud jako neuspěje, tak potom se přichází rovnou k exekuci. Takže náš nejoblíbenější influencer se stává exekucem pravděpodobně. Ne, my jsme na to přišli, se stává inkvizitorem, to je nejvyšší level. Exekuční inkvizitor
je prostě jako největší masakr, jaký můžeš dotáhnout. To, já to hlavně absolutně nechápu, víš co? Málo kdy se stane, že ti soud tak moc vychází stříc jako Datlovi a tak dlouho a tak trpělivě. A on z toho nedostane sebemenší ponaučení, sebemenší nakopnutí, nic, prostě nic, zero, žádný impuls. To je jak sasanka. Nic. Prostě zhluk neuronů a hotovo. Odlužení Marka Valáška, narozeného Vlovla, se zrušuje. Zrušuje? Se vzrušuje? Chybí. Se vzrušuje? Valášek bude z tohohle nejspíš hodně vzrušený. Pro nepoctivý záměr dlužníka. Insolvenční řízení se zastavuje. Odměna insolvenčního správce se stanoví ve výši 32 000 korun s tím, že byla uhrazena v průběhu odlužení. Tyjo, tolik práce za tak málo. Za těch pár kaček, tyjo, ten insolvenční správce maká jak divokej. Dostal za to 32 litrů, rozumíš, tyjo. Nedělal bych tu práci, nedělal. Málo muziky teda. Insolvenčnímu správci se přiznává náhrada hotových videů ve výši 5 000 korun. S tím, že byla uhrazena v průběhu odlužení. V daném případě však s ohledem na zhora uvedený skutkový stav je zřejmé, že dlužník nemá zájem na řádném plnění odlužení. Kdy tento je v převážné míře nekontaktní, nekomunikuje řádně a pravidelně jak s insolvenčním správcem, tak se soudem. Je jako fakt a jedno velký plus Čekyho, že to prostě spláchl i hned. Čeky udělal jenom tu chybu, že si nezažádal o splátkový kalendář, tam se všechno zastaví. A samozřejmě musíš regulérně platit dál socku. Ale potom k tomu platit ty splátky, ale máš zastavený penále a můžeš si zažádat o odpuštění penále. Velmi často, když ten napíšeš dobře ten dopis, tak ti ty penále jsou schopni odpustit i z většinové části, jo? Samozřejmě musí to být něco logického, ne jako Datel, nebo Novby, nebo podobní borci. Já jsem ani nevěděl, že musím něco platit. A to se musí platit? A vy jako na tom trváte? A mám to jako posílat vám, nebo si to můžu nechat? Aha, a každý měsíc, no, to se mi nelíbí, to asi dělat nebudu. Bum, plesk, penále, splat. Co to, kdo to? Insolvence. Být insolvencer je dneska strašně jako cool a in, tyjo. Je to hrozně crazy, tyjo. A neplní své zákonné povinnosti, kdy nepředává insolvenčnímu správci získané dary, příjmy ze zápasů v rámci gala večerů Clash of the Stars, pokud již se soudem komunikuje. Mimochodem COTS jako Datla potopilo, jo. Možná by to celý procházelo, kdyby Clash of the Stars Datla prostě jako nezašláplo do bahinka. Pak víceméně bez jakékoliv vážnosti a následného dořešení. Když sice předložil seznam darů, jak mu bylo uloženo na jednání dne 14.6.2023, ale již nenásledovalo plnění z těchto, jak měl plnit na základě domluvy s insolvenčním správcem, tyto insolvenčnímu správci nepředal a navíc ačkoliv tuto povinnost měl vůči insolvenčnímu správci, s tímto vůbec nejednal. Ta právničina je úplně příšerný jazyk teda. Ale tohle je ten jazyk, který... Právičina hlavně obsahuje absolutně jako zkomolený jazyk. Toto, tento, tímto, toho, tohoto, tamtoho a jako napsat to takhle z děcko kdekoliv na škole do nějaké svojí slohovky, tak prostě rupne. Dostane pětku, jo? Kterým si myslím, že by měl jako Datel odpovídat soudu a prostě to se vůbec jako nestalo a je vidět, že to je trošku problém. Z jeho jednání má soud za to, že insolvenčního správce vůbec nebere jako základního partnera při plnění svých povinností v rámci odlužení, ale tohoto více méně ignoruje, ale tohoto, tyhle slova by vůbec tam neměly být. Ne, no. Právničina, ty vole, to je prostě normálně smyšlený jazyk z světa pohádek a zázraků. Víceméně ignoruje, na jeho předpisy nereaguje. Jeho komunikace s insolvenčním správcem, soudem a věřiteli je příliš pasivní. Je příliš tohoto pasivní. A jelikož soud musí posuzovat okolnosti, na jejichž základně lze důvodně předpokládat sledování nepoctivého záměru dlužníkem po celou dobu dosavadního insolvenčního řízení, je toto významný nástroj pro to, aby byla vynucena aktivita v komunikaci a součinnosti dlužníka s ostatními subjekty insolvenčního řízení, také po celou dobu odlužení.
Nadále jezdí na exotické dovolené, drahé krátkodobé výlety. Aktivně působí na internetových platformách, kde provádí i reklamu, aniž by věřitelé z těchto příjmů měli jakýkoliv prospěch. Tito s ohledem i na toto, na výši pohledávek, jsou tímto nezajištěných věřitelů tohoto, jsou uspokováni v minimální výši téhožto. A dlužník sám se ještě tímto způsobem života tentoho chlubí v mediální sféře, tímhlensto. Dlužník si vůbec neuvědomuje a prokázalo to i jeho chování při ústním jednání dne 14.6.2023, že povolením odlužení a následným schválením plnění odlužení mu byla dána jedinečná šance a možnost zbavit se dluhů, které způsobil svým naprosto nezodpovědným a lehkomyslným jednáním k plnění zákonných povinností a k uzavírání... A k uzavírání úvěrových smluv. To není slovo. Ne, nejsi to prostě. Ano, jasně, uznávám, že zrovna jako v soudním vyjádření by se takovýhle chybičky objevovat neměly, ale prostě stane se, typo. Úvěrových smluv, ačkoliv na vrácení neměl dostatek finančních prostředků, vy seznam věřitelů. Jeho současné jednání tak nese veškeré znaky jeho předchozího chování, když i nadále, kdy i nadále neplní své povinnosti v odlužení a víceméně se jak z insolvenčního správce, tak i soudu nic nedělá. Splnění uložených povinností zcela pomíjí, po příkladě předloží seznam darů, ze kterého je jednoznačné, že takovýmto nákladným způsobem života člověk v insolvenčním řízení nemůže žít, aniž by ale stejnou měrou neuspokojil své věřitele. Jo, hele, on kdyby posílal, já dám příklad, on kdyby neposílal. Kdyby posílal aspoň něco, vole, dobře, OK. Kdyby datel posílal místo těch vyměřených 4,5 tisíce, třeba 10 měsíčně, řekněme, že 10 pro něho fakt nemůže být těžký nářez. Rozumíš? Nemůže. Kdyby posílal 10 měsíčně, tak za pár let si může požádat o odpuštění dluhu. A řekněme, že mega, nebo mega a půl prostě, nebo mega a čtvrt se tam prostřelí, a bude to v klidu, jo? Ušetří na tom jako hrom. A soud by do něho neril za tyhle ty drahý dovolený a tak dále. Protože, pane datel, vy posíláte víc, než máte vyměřeno. Takže je to OK. Ne, on je takový pakový patlaný, že on bude posílat míň nebo radši rovnou nic. Však hej, co? O nic nejde. V Americe mám takový dobrý dojem, by si ušel sednout. Tam by mu to nakulili za nespolupráci a opovrhování soudem. Za lhaní o příjmech. Jsou v Amerech kriminály, úplně v klidu, levou zadní. Jo, naše právo je k tomu ještě docela vstřícný. Není. Už není. Dostal několik šancí, no a přijde mu domů exekutor. Ten bude jenom štítkovat. Ten má na háku. Ten toho nezajímá, že to je, vole, něco to. Bydlíš tady? Rip, bro. Jdeme dál. Kdy tímto vlastně dochází ze strany zaměstnavatele dlužníka k jeho nezákonnému snížení jeho příjmu, přičemž výše splátek při stejném příjmu v různých měsících mění. V současné době je plněno především zdarovací... Plněno, já nevím, či... Já musím mít nějakou dyslexii, ne, nebo dysgrafii, to není možný, dyslexii. Toto však vůbec neodpovídá možnostem a schopnostem dlužníka, který sice nemá žádné odborné vzdělání, ale ve věku 25 let je zcela zdrav a již v současné době pracuje v Praze, kde zcela bez problémů může získat zaměstnání, kde mzda bude výrazně vyšší než ta. Já tam přeskočil jakoby na tom tu zajímavou část. Jo, Mikit přeskočil to nejzajímavější. Mikit přeskočil to, že za datla platí jeho máma. Toto však, ne, tady. Přičemž výše splátek se při stejném příjmu mění a v současné době je plněno především zdarovací smlouvy matkou dlužníka. Cože? A ty jsi úplně přeskočil! To není možný. Hrozně krajíc. To není možný. Jakože on to reálně splácí tak, že mu matka prostě půjčuje ještě prachy. Ty máš od kde koho narvaný peníze, ty máš z Clash of the Stars, kde nakecal, že dohromady bude mít 50 tisíc, což je prostě jako blbost. Jo, máš randál peněz. Ty kdyby si chtěl, hej, kdyby datel chtěl, tak si myslím, že za půl roku ty dva melcky má takhle zaplacený. Jo? Ale prostě ne. Prostě ne. Minimálně půlku z toho by za půl roku měl zaplacenou. Já si myslím, že celý. A ještě by mu pořád bylo na dovolenou. Z toho proma pro ty sázkovky... z ostatních prom, protože na Clash of the Stars měl nějaký partnery na billboardu, že jo? Jo, na banneru, ne na billboardu, na banneru, sorry.
A k tomu se ještě taky dostaneme. Co musí být jako za zpíta, když si vyděláváš prachy, vole, jako spolupracema na Clash of the Stars a ještě ty, vole, děláš tohle. To musí být nějaký deal, ne, z hlediska jako mámy. S mámou. No, já si myslím, to že to musí být nějaký... Mami, háčko, nebo áčko, nebo céčko. Okej, ten. Jakože ještě do toho... Se musí šábnout, nebo něco takového. Jako já nechci to, já nechci úplně jako osočovat mámu, že je zapojená do tohohle z toho, ale vlastně tohle se je prostě prostor. Dobrá hláška z chatu, ve finále se s Kotlárem sejdou v celé. Lol. Zdarec lidi, čau, co jste přišli? Pro mámu jako naučit Datla nějaký zodpovědnosti, nějakýmu přijmutí zodpovědnosti ve svém životě prostě a jako odpikat si to, co si napáchal. Ale máma ho prostě tahá z toho problému, víš co? To je smutný, no. Sám bude fotr, ale prachy bere od mámy. Od obou mám, když tak. No vlastně jo, no, od obou mám bere. I od mámy svýho dítěte, i od svojí mámy. Pracuje v Praze, zcela bez problémů může získat zaměstnání, kde bude mzda výrazně vyšší než ta, kterou v současné době dosahuje, nebo dlužník může v podstatě vykonávat jakékoliv zaměstnání a s ohledem na jeho fyzické schopnosti je práce fyzicky náročné, například na stavbách jakékoliv dělnické profese. Kde by... Já úplně vidím toho Datla s tou manikúrkou, s těma nakreslenýma vousama a obarvenýma vláskama, jak táhne na tu stavbu. To by byla hrozná hlína, kdyby mu to soudla třeba příkazem v rámci VPPček, víš, ne? A teď určitá náhrada. 500 hodin VPP, zkus tam nejít, tak si jdeš sednout, tyjo. A i v Česku, to už je i v Česku. Vybodnej se na VPPčka a jdeš si sednout, jo? By dosahoval příjmu podstatně vyššího než je v současné době a plnil by tak to, co podepsal v rámci čestného prohlášení při podávání insolvenčního návrhu. A nelze přehlednout to, že po narození dítěte, které se svojí přítelkyní dlužník dle médií očekává, by se ještě více snížila splátka pro věřitele, takže pak už by oddlužení bylo plněno jen z daru od matky dlužníka. A to je již s ohledem na možnosti a schopnosti dlužníka naprosto nepřípustné. Většinu času buď věnuje internetovým platformám či přípravě a realizaci zápasů na gala večer Clash of the Stars, ale které dle jeho výslovného vyjádření mu nepřináší žádné příjmy, nebo tě minimální a ty stejně do majetkové podstaty nevydal. Hej, to si děláš prdel, on, kolik má za sebou zápasů Clash of the Stars? Kolik má za sebou zápasů Clash of the Stars Datel? On říkal, že mu to vyplatí při třetím, ne? On v tom původním dopisu říkal, že všechny ty příjmy, což bylo nějakých 20 000, 20 000 a 50 000, nebo něco. Což je jako mega vtipný. Mega vtipný, jo? Takovýho. Takže dostane až se třetím zápasem, ne? Vtipný je, že do majetkové podstaty nedal stejně ty příjmy z Clash of the Stars, když říkal, že to se třetím zápasem dostane vyplaceno, že jo? Takže tam mělo přistát nějaký 90. Jeho současná výše plní. Tyjo, 5,1% z uhla... Ty brďo. To je mazec, jak on to má luxusně nastavený, měl. Je 5,1% uhrazených přihlášených pohledávek nezajištěných věřitelů a po 5 letech by dosáhl při současné výši plnění 16,9%. Po 5 letech, ty vole. I toto je pro dlužníka jasný signál, že by ani nemohl čekávat osvobození, kdy na jeho straně neexistují objekty. On by uhradil, kdyby hradil poctivě a pravidelně, tak on utratíš umoří 16,9% svého dluhu a zbytek by mu odpustili. Chápeš to? Chápeš to, jaký magor Datel je? On je doslova a do písmene blázen, ten kluk. Kdo ti řekne, tady dlužíš 2 melcky, bro, my budeme chtít zaplatit necelých 40 000, ne, 440? Necelých 400 000, ano, necelých 400 000. A zbytek ji odpustíme. Nekecám, ne. Jo, 20%, 400 000, ano, necelých 400 000. 320 000. 320 000 by zaplatil ze svých 2 milionů a měl by to odpuštěný. A on se na to vyloženě vybodá. Ten kluk musí mít v hlavě buď seno, anebo žije ještě ve větší bublině než Checkloud. Aktivní překážky pro řádné plnění povinností v insolvenčním řízení, kdy on se takovému plnění vyhýbá, nevykládá dostatečné úsilí a soud nemá pochybnosti s ohledem na chování dlužníka, že úmyslem je od počátku insolvenčního řízení zaplatit na své dluhy. Ty jsi to nepochopil, Lucieli. Oni by mu to, kdyby řádně splácel, tak by mu to po 5 letech odpustili. Došlo by k oddlužnění. Ale protože nesplácí, to, že na to jebe, ale chlubí se na sociálních sítích a podobně, je jasný signál, že nemůže očekávat to osvobození a oddlužnění. Jo, a to odpuštění dluhu.
Takhle to je míněný. Co nejméně. Nejvíc z větší části darem od své matky, kdy zřejmě vychází z toho, že aktuálně to zákon formálně umožňuje. Ty krávo. Lze tady shrnout, že dlužník přistupuje již od začátku k plnění oddlužení zcela ledabile. Přes uloženou povinnost soudem na jednání dne 14.6.2023 s insolvenčním správcem komunikuje vyhýbavě, pokud vůbec. Neplnil vůči němu povinnost ohledně darů a dalších příjmů, přestože byl soudem po podání přehledu získaných darů poučen, že tyto skutečnosti má povinnost projednat s insolvenčním správcem. Znovu tak neučinil, neboť jak vyplývá z médií, v současné době ale stejně jako předchozím období se věnuje především přípravě na další zápas na galavečeru Clash of the Stars. A zřejmě i proto její plnění povinností v rámci insolvenčního řízení nezajímá. Neboť je zřejmé, že z těchto zápasů má další příjmy, které však před svými věřiteli, ale i soudem a insolvenčním správcem tají. A přestože mu dle sdělení pořadatelem těchto galavečerů Clash of the Stars byla odměna již vyplacena a je jedno, zda je mu či jeho zástupci a jeho prvotní povinností bylo... Normálně ho zašlápli, tyjo. Tyto finanční prostředky bezokladně vydat do majetkové podstaty, aby soud za součinnosti s insolvenčním správcem následně rozhodli o způsobu, jak s těmi to bude naloženo. Když tyto finanční prostředky musely být vyplaceny nejpozději v měsíci červnu 2023, tedy po jeho třetím zápase, jak vyplychá ze zprávy Clash of the Stars, toto neučinilo, uvedené finanční prostředky si ponechal pro své potřeby. To je geniální. Super, to je super. Ten má famózní úplně. Tam prostě není jediná věc, která by byla dotažená správně. Já jsem Datlovi v momentě, kdy tato etída celá začala, tak jsem mu psal, to bylo, když byl ještě v Lighthouse, že jo, a byl v té insolvenci a potom vyšlo najevo, že vlastně má minimální mzdu a že vlastně odvádí do toho insolvenčního, nebo že jako říká, že pracuje za minimální mzdu a začal mít nějaký ty spolupráce, tak já jsem mu psal, ne s tím, že bych o tom chtěl dělat nějaký video nebo něco takový, říkal jsem si, jestli se to vyřeší sám nějak jako tak, aby to prostě proběhlo. Jako normální člověk by to tak vyřešil. Normální člověk by si uvědomil, že má dluh jako kráva, z toho dluhu nemusí skoro nic splatit, prostě ani pětinu, jo? A má problém vyřešený? Ne. Datel se chová spíš jako pštros z pohádky. Zabodne hlavu do země a dělá ta da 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 da. Tady nejsem a nikdo mě nevidí. Chápeš? Prostě absolutní nesmysl. To je nezodpovědný jednání od datla, to je úplně vypatlaný jednání od datla, sorry. Férově. A říkal jsem mu, Marku, to bude průser, ty vole, jak je možný prostě tohleto, to jako, ty řítíš se do průseru. A úplně jsem si naivně myslel, že nejdřív tím projde, že jako opravdu splatí všecko, jak má, a potom, když se ukázalo, že teda jako nemá nějaký cíl projít tím se zdviženou hlavou, tak jsem si říkal, OK, tak prostě bude mít jako nějakýho kámoše právníka, který ho tím jako protáhne a na který ho jenom přehazuje prostě ty e-maily a bude se z toho snažit nějak jako vykroutit, ale má to prostě pod kontrolou a tak. Jestli on jako v jednom dopisu tomu soudu řekne, že vlastně dostane ty příjmy vyplacený až při třetím zápase a řekne tam jako jakou částku a potom to tam vlastně do toho ani nezadá, tak já ztrácím veškerou důvěru v to, že on má nějaký jako grandiozní plán, jak s tím vyjebat. A Nemá, vůbec nemá. Kdyby měl grandiozní plán, tak se toho grandiozního plánu drží a nestane se to, že by ho soudce takhle zadupal. To se prostě nestane. To se nestane. Soudce ho prostě takhle zašlape za to, že datel je šašek, který si asi neuvědomuje, co dělá. Problém je, že datel bude tátou. Jak bude vypadat výchova toho děcka? To nechci úplně vědět. Je stejný jako datel na Clash of the Stars kázal Kotlárovi, jak se má chovat Kotlár ohledně peněz. Hej, v tu chvilku prostě to je best meme ever. Prostě datel jde někomu kázat, jak se má chovat ohledně peněz, víš ne? Hej, to by si tam datel rovnou mohl stopnout a říkat tomu Kotlárovi, hej bro, dlužíš málo. To musíš udělat pořádnej dluh? Jako sorry. Hej, já Mikyřovi obrovský děkuju za tohleto video. To zhrnutí, to přečtení těch nejdůležitějších pasáží a samozřejmě za jeho názor. Máte odkaz dole pod videem i samozřejmě v chatu, do toho senka dropnout. A to není všechno. To není všechno, dámy a pánové. Další horká novinka. Halien byl zavřený za dealovačku drog nezletilým. To tady odmítám pitvat. To je největší stupidita prostě. To je největší možná hloupost, hele.
Mám riskantní job, ale vyplatí se to. To je jako těm influencerům, těm streamerům a tak dále. Jsou málo ty peníze, které inkasují, tak se pustí ještě do takovejhle. No a ještě Halien se do toho pustil tak průhledně, tak moc průhledně, že bylo úplně jako evidentně a jasný, že ho musí chytit. To je jako prostě ty donaty, ty suby, to fejmy, ty spolupráce a všecko kolem jsou tak málo, že potřebuješ dělat tohle. A nebo já se začínám pomalu stydět za to, že jsem buď jako recenzent, kritik, jsem influencer, jsem streamer, jsem youtuber, že vlastně jako je s tím spojený nějaký level vypatlanosti. Já se za to začínám pomalu jistě stydět. Jakože prostě co se na to mám říct, jo? Na to nejde nic říct, nechat se zavřít za dealovačku. Protože málo donatů. Takže chat pro vás, dělejte s tím něco, nebo mě taky zavřu. Já se s váma loučím na YouTube, ok, odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád, přijít za náma live na stream, ať nemusím jít dealovat, ať nemusím třeba řešit jiný příjem, nebo nějaký pasivní příjem, ok? Takže čekněte k tomu ještě mý kofí, budu za to obrovský moc rád, já se s váma loučím, hele. Buďte zdraví, přemýšlejte, buďte zodpovědní a buďte v pohodě. Zatím čau!